teda určitě, protože tam pořád je velká hrozba. Tady není moc dobrá odpověď z Majorovy strany na něj. Tak a Deadlord bude problém. Deadlord bude strašný problém pro Majora, protože nemá žádného keepera Uldamana nebo... Equality tam nejsou prostě. Tady může přijít prostě Juggler. To nevím, jestli je tak dobrá varianta, protože právě zase to umírá na dva spely z ruky. Ale pokud nepřijde Juggler, tak zase ztrácí Majoru už tolik tempa. Uvidíme, pro co se tady rozhodne. Je to hodně těžká pozice, jak obehrávat prostě tady tohle Pyromancera na stole. Tak problém. No a navíc ten Circle of Healing zpátky dostane toho Pyromancera na plné HPčka. Takže skončí jako 3-2 a ta zbraň má jenom jednu charge, takže ten Pyromancer tam ještě vydrží další kolo. Takže jestli teďkom přijde, já nevím. Circle of Healing a Flash Heal na Pyromancera s Deadlordem je úplně strašně silné. To tak, no. Tady ten Deadlord bude to je něco nekontestnutelný. Už jenom Havajovi chybí něco jako klerička, která by mu lízala karty ještě za odměnu za to, že tady provádí všechno to léčení. Ale bude spokojený téměř s jakoukoliv teď kartou, kterou nechápu, proč si nehýlnul toho. On chtěl obětovat? Nevíš, že tam nebyla nebo sacrifice, nebo vím? Jo, víš, že tam nebyla nebo sacrifice. To je pořád ten stejný secret, ale stejně se mi to nějak nezdá, nevím. Protože teďkom v podstatě by měl Pyromancer 3-3, a ne 3-2. Takže to byla malá taková misplay. Nevím, jestli zatím byl nějaký úmysl, asi spíš ne, spíš jenom taková drobná nepozornost, že prostě tak automaticky si říká, že ten flash heal se míří na face, protože prostě healuje pět ten Pyromancer jako teď tam přidá si ten Belcher s tím, že bude vytradovaný a v dalším kole bude Keeper of Uldaman na zrušení konečně toho obrovského Deadlordera. A tohle je hodně dobré. A tady teda se ukáže, že to může být ještě nepříjemný, tady už ten Pyromancer bude pomalu zmírat na jakýkoliv další spelu může, protože tady máme tu Alchemy, takže léčení není možný. A teď třeba kdyby přišel... Ale teďko mu bude krásně efektivně tradovat toho Loteba sám o sobě. To je v pohodě, no. Jsem chtěl říct, že kdyby přišel teda Mysterious Challenger tady, tak třeba kdyby chtěl zahrát Entomb jako odpověď, tak mu přitom ten Pyromancer umře. No neumře, protože on první zautočí Pyromancerem, tím procne si všechny secrety. To je pravda, no, nakonec. A pak zahraje Entomb, vezme si toho buffnutého Challengera a zbyde tam jenom tady 2-1, kterou už se zbaví pak. Máš pravdu. Nebo teoreticky by to mohl procnout tím Deadlordem a pak zautočit Pyromancerem face, ještě jim smáznout i ten Redemption token. Podle mě pokud tady nepůjde do Keeper of Uldaman a do pasivky, tak Major už nemá jak projít přes toho Deadlorda. Přesně tak, tady je důležitý, že tady zamezí už nějakému dalšímu healování. Ten stat nejenom, že mu teďka dá 3 životy, ale 3 životy se mu přepíšou, takže už nebude mít víc než 3 životy, ani potom, když by ho zkoušel vyléčit. Takže tady to tradování pořád je pro Hava je naprosto super. On tady se vůbec nemusí bát. Navíc je schopný ukrást toho miniona, takže se znova neprocne ten Avenge. Ale teď už to možná ani nepotřebuje. No. Ale... Co musí, zaútočí? Ne, tady je ta kabalka lepší trošku. Asi jo, souhlasím. A s tím, že půjde, začne si on pro ten damage. Teďkom sice přijde o toho Deadlorda a Pyromancera, ale... Pokud nepřijde nějaká šílenost z toho Deadlorda jako Tyrion, nebo... I ten Tyrion v podstatě tam... Hnedka zmizí buď do toho Wardu, nebo do toho Entombu. No Major se to neví, že vůbec ideálně, navíc dostáváš ty one drop z toho Deadlorda. A sám nemůže zahrát ten Avenge, takže maximálně jednou hubafne a tady už by teoreticky mohl být nějaký little, pokud si lízne třeba Lay on Hands, třeba Lay on třeba Light of Naru, nebo druhý, no Flash Healy ušli oba. Ušli oba? Jo, máš pravdu. Ten, Takže nějaké Light of Naru už tam je čistě teoreticky little, nevím jestli ho tam má teda. No, Justicar sám o sobě, úplně všemi. Ten Loteb nakonec není tak špatná karta, tady bude dost takový problematický ho vytradovat. Ale... Přijde vrstí Justicar a půjde face, podle mě. Jo, dostane ho na 5 životů, protože Paladin se nemá jak vrátit už výše a těch 5 damage už se dá někde najít. Postupem tak. času. On tady ještě přežívá. Ale... Přežívá tím způsobem, že bude muset zabít teda Auchenai a Justicarku. Myslíš, že tradene Loteba do toho 6-3, aby měl jistotu, že i když ten Ragnar strefí do obličeje, že přežije?
Nebo půjde, aby mu to přežilo a nechá tam 6 trojku a bude doufat na Raga. Ano, obojí teda stresta ta White Bomba, no, takže... Teď je to 50 na 50 na lítu teda už. A i když to trefí jakoby správně, tak ta Light Bomba to celé svaže. Když teda trefuje, takže se ještě chvíli v té hře udrží. Ale Light Bomba to celé smazala, teď i když přijde, já nevím, Tyrion, nebo Challenger, nebo něco takového. To teoreticky by se mohlo stát, že by ještě Major nějakým způsobem comebacknul, že by si prostě líznul Booma, líznul by si nějaký miniony, který jak nejsou tak dobře odpověditelný tím Entombem a Shadow Wardem. Pak třeba dalšího Uldamana, který by jakoby udělal ještě 3-3 vedle sebe, ale tady už... To asi půjdeš do obličeje. Se jo, prostě uděláš velkou Auchenai, není moc nějakého důvod. Takže v podstatě jediná karta, co mi napadá, nějaký druhý Cupero a Uldaman. Přesně tak, krátce, no, Uldaman. Možná Silent by nestačil, že ten Secret i Avenge, takže... Havaj využil svůj lepší matchup teď trošku a bere si první zápas, 1-0. Havajův Priest poprvé nezabanovaný je hnedka docela suverénně. Říkal, že neporazitelný Priest, no. Tak suverénně urval výhru, no. Zamávej. Kameře. Zamávej. Čau. Tady. Ho. Tak. Myslíš, že si Major udrží Paladina? Yeah. Tak jo. Major si opět vzal Paladina a... Ten nejhorší matchup už tady zmizel a teďka... Ten Paladin už je teďka jakoby v vozovkách free win, protože je mnohem lepší matchup proti tomu stromečku, teda proti Renolokovi i proti tomu Freeze Mageovi, jestli ho má, nebo proti tomu Varlokovi Temirovi. Je to tady takový náročný komentování. No. To je pohybu. Tak. Ale ještě jednou jako bych se vrátil k tomu, že je super, jak se tady sešlo tolik lidí. Nevím, jestli si pamatuju, že tady v Ostravě bylo někdy přes 30 lidí na tomhle turnaji. Tak bude lákej. Je to super, no. Doufám, že se to takhle udrží. Doufám, že i příště dorazí třeba víc Pražáků. U nás teďka jelo fakt málo. Takže tímhle bych chtěl vyzvat i další lidi z Prahy. Dneska to tady bylo fakt super. Jsem byl úplně překvapený, jak je to tady zařízený. Velký plátno, gauče, všechno. Teda to tady bývalo i dřív, že jo, ale jinak tady... Novinky, máme tady stěnu s deskovkami, to tady fakt to vypadá krásně, útulně, všechno už tady funguje. Herna teda vypadá, že se tady daří. Tak. Takže doufám, že se tady příště ten Hearthstone ještě trošku rozjede víc. A co hovaj teď? Zatím play moc netřeba komentovat, no, jako je to... Se tapne, zkusí vytradovat jednoho, nebo první zkusí vytradovat... Co dělá? Ten mind control tak není úplně špatný, ale nejdřív je tady určitě dobrý zkusit tohleto, přesně tak. Protože teďka tu tou bombonu hnedka smažeš a máš klid. Ano. Mind control tak by se mi určitě nelíbil, protože kdyby tam bylo, já nevím, misdirekce nebo něco takového, tak v dalším kole, jakmile tam dáš miniona... Misdirekce tak ty, sacrifice. Sacrifice, myslím to tak. A tak tam dáš toho mind control tak a už má value dvojnásobnou. No, je to tak, no. No zase... Když to vezmeš z toho druhého pohledu, tak kdybys tady dal Mind Control Techa, tak příští kolo zvládneš dávat tu Dark Bombu a tapnutí k tomu, takže bys jakoby nemyslnul ten jeden tap. Mm-hmm. Ale to asi nebyla dostatečná motivace k tomu tam hrát. Tohle bylo podle mě lepší k tomu. Jo. Navíc si s tím preventnul fakt hodně damage. Takže teďka tady Havaj získal hodně času. No. Tady bych chtěl říct teda k majorovou positioningu Shreddera, že je pravděpodobně ideální, protože se dá předpokládat, že na tu stranu budou přibývat další jedna jedno tokeny, takže ve skutečnosti, i když není uprostřed, tak jak by si člověk myslel, tak tady je to takhle správně, protože tady nějaký brzo ten efekt nebude. Tam je major, tam teďko má redemci, jestli se nepletu, že? Ale já ti to můžu takhle najet tam. Jo. Máš pravdu, nepleteš se. Protože... Tomu schválně kvůli tomu vytradoval samozřejmě tu 1-1, protože nechceš si redemci tam revivovat ty tokeny, ale chceš tam spíše toho Shreddera, přes kterého teď musí projít. A navíc teda jako nutno říct, ani nevypadá podezřele, že ve skutečnosti teďka ani z toho nemůže podle mě Havaj usoudit, že to je redemption. Že ten trade tam byl takovej docela přirozený. Teď už možná jo, když uviděl toho Creepera, no nevím no, kdyby tam třeba přišel Secret ještě, ale samozřejmě Major nechtěl, Major tady chce přidávat na board, co se dá. A no, u Havaje nevidíme moc... Myslíš, že dá souhu na pavoučka Shadowflame? To je takové
To vypadá dost nešťastně, ten healbot se mi asi líbí trošku víc. A navíc máš v dalším kole 7 many, což znamená Mind Control Tech a Shadow Flame. Což by mohlo zvrátit tu hru zase na jeho, trošku ten board na jeho stranu zpátky. Sice tam bude ta redemce, ale ta první vlna v podstatě toho paladinového náporu skončí. Je to tak, Havajovi tady teda chybí některé klíčové karty, chybí mu tady ten Molten Giant, vidíme Taunt-Givera, ale nemá tady pořádně co zataunit. Zároveň chybí Reno, který teda comeback na ten ztracený životy, který teda už teď ztrácí poměrně hodně rychle. Teď mi jediné nad tím přemýšlí je tam hrát kolem toho Shadowflame s Moltenem. Je to zajímavá otázka. Já si myslím, že tady správný útok. Protože si připravuješ ten lead, pokud to nemá, tak to je špatný. Především tady ti nevadí, nebo respektive nenahráváš tady tomu, že by mohl dát zároveň Molten Gianta a Rena. Takže z tohohle pohledu to bylo v pohodě a pokud ti dá třeba Molten Gianta s Shadow Flamem, tak to jsou dvě karty za to, že ti zboří řekněme 4-5 karet, ale zbyde ti tam ještě spousta tlaku na boardu, takže... A viděli jste, co přišlo. No. V sedmém kole pěkně z vršku tam přišel boom. Solidní sedmička. Ještě trefíme Divine Shield takhle a ještě tam to... až jednou, tak úplně ideálně. V podstatě nejlepší možný outcome. Protože teďkom je schopný zbraní projít, tradenout a je čistě teoreticky už by tam mohl být lethal. Ne, nemohl, jedna off bude, i když se trefí Jugglerem. On by musel nejdřív... Ne, nejde to. Lethal tam ještě není, ale už je hrozně low. Není tam z toho důvodu, že tam není místo na boardu a kdyby se ho snažil uvolnit, tak ztratí tu damage zase tam aspoň jednu, takže... Je to vždycky one off, i když ale to bude dobře. Ale už je schopný prostě Mage Ready kompušnout pro ten damage, aby se Havaj nedokázal tapovat. A v podstatě si se tapne ten Little, který bude hodně těžké nějak comebacknout. Ne, Jugglera nechceš tam obětovat, ne? Já myslím, že to bylo docela v pohodě. Tady se mi docela líbily ty trady takhle, no. Já naprosto souhlasím s tím, jak to Mage zahrál, podle mě to bylo úplně ideálně. No, a Havaj je mrtvý. Ta Preno, protože... klasická play. Ještě čistě teoreticky můžeš zahrát, co znamená, Visting Nether s tím, že z toho padne Doomsayer a bomby ti dají za maximálně 4 damage a z toho druhého Doomsayera, teda z druhého Shredra, který se revivne, padne něco, co má nějaký život. Tohle je taky úplně teda stejný případ. Přesně potřebuješ, aby ty bomby dali za úplně minimum a ještě navíc padl na ten Doomsayer. Nebo něco s nula útokem, no. Kdyby ty bomby dali obě za jedna a padlo něco s nula útokem, tak to ještě taky vyšlo, ale tak. To bylo hodně desprit. Ranger si to srovnal i na 1-1 a... Přemýšlím matematicky, asi bylo lepší pravděpodobně, že si tapneš a lízneš Rena. Určitě. Takže možná... Ale to už byly tak nízké ty procenta, že... Obojí bylo samozřejmě naprosto zoufalý, ale když už nad něm fakt zamyslíš, tak šance, že tohle vyjde, byla jednaku... Nevím, 250, mít ještě prostě nějaký veliký číslo. Tam to byla šance 1:15 třeba? No, tak nějak 1:18. Jako, bylo tak... to dokonce řádově, jakoby jinak, no, takže... Otázka je, jestli by ti přineslo vítězství. Ani jedna z nich by ti nepřinesla ani jako blízko k vítězství, ale ten Reno by to asi určitě bylo lepší zkusit, si myslím. No, takže ten by ti ještě dal jakoby potenciálně... Nevadí, jdeme dál, máme to 1:1. Proto mi budu. Takhle budu koukat. Tak. Ale Major nehraje Rena, hraje Zúčko. Jo, Major hraje Zúčko, vlastně on mi něco takového říkal, že bude hrát kontrolnější Zúčko s těma Voidcallerama právě. Takže to bude taky dost zajímavý. Ty Voidcalleri jsou možná, nevím, jestli jsou úplně výhoda, jestli lepší hrát agresivní Zúčko, anebo jestli hrát právě tady tohle pomalejší proti tomu Renolokovi. Je to také zvláštní, že jsem povedl mu nadspat jakoby démony i toho Gianta. Toho Molten Gianta, nevím, jestli tam má oba nebo jenom jednoho. Asi Giant to je teda nohrem, ale... Ty zombiči dokonce. Tak to je hodně kontrolnější zočko. To je zočko zaměřený tak, aby poráželo paladiny, tak aby poráželo druidy docela dobře. Zombičou perfektně kontestuje druidovi early game miniony. Především teda... Darnassus Aspiranta.
A Havaj si tam asi položí ten kanon, to v pohodě, a bude doufat. Kanon tady má 33% na perfektní outcome. Co Havaj RNG? Podstatě... A je to tam, Havaj trefuje neomylně. A to je důvod, proč Havaj ve finále a ne my dva. Havaj pěkně pozdravil. Ale i kdyby to v podstatě trefilo tohle pavoučka, tak pro Havaj by to nebylo úplně špatné. Protože, nevím, Major by to vytradoval přes, pravděpodobně třeba přes ten Power Overlink a položil by tam nějaký 3 drop, jako pravý, z Havajového pohledu. Kdyby trefil toho pavoučka, tak okamžitě a... se spustí ještě dva juggly, bylo by to, nebylo by to úplně ideální, jo, samozřejmě. Ale já myslel to tak, že v dalším kole už by byl schopný zahrát Mind Control as Value. Mm-hmm. Případně Hellfire, pokud a nebo ten Hellfire na Clear. Tady asi bych si klidně jako nebál ten Hellfire tady zahrát, sice to vypadá tak nějak slabě, ale přece... Máš tam pak další kolo, hodně dobré tady. Je to dost lepší, než se tapovat a ten Belcher tam chce mít co nejméně kontestujících bytostí proti němu. Tady je Major má jasno. Taky to není moc složitý, jo. Teď se to oba budou snažit co nejlépe vykřivkovat. Tady to je chvíli takový autopilot, no, tady kdyby něco dělali jinýho hráči, tak... To bylo nějaký hodně podezřelý. No, tady prostě tap, jedna imploze zabije. Ale jestli mu to tref vrátil Major jako 1-3 a dá za 4? Že by dal za 4 a potradil to celý. A nestává se tak. Teď ho trošku mrzí, že si dolíznou toho 1-3 démona do ruky. Ten je takový nešťastný, že ta hrozí ta 50% varianta, ale my zase víme, že ten Void Quelle pravděpodobně ještě neumře. Takže no. To není zase tak hrozný pro Majora. Možná dokonce se podívá na druhou stranu, Vojtko, ale je to tak, je to tak. A nejlepší na tom je, že Havaj má toho Jaraxuse. Přesně kterému, tak. Když dá Havaj tu, jak se jmenuje, nějaký taunt, tak má Major problém. Jaraxus ve hře je velký problém pro Zoočko, to nemá žádnou odpověď, kromě prostě velkých minionů, jako je právě Dr. Boom a jako je Sea Giant, který Sea Giant mimochodem... Nepřijde zdarma. Pokud to nepřijde, Major nepokazí ne, a trade ne. Jedna dvoj... Ne, to nejde. Tak to bylo škoda trošku teďkom pro Majora. Nevím, že Major možná jako říkal, že to jde, ale ono to vlastně našlo udělat. To je taková trochu nešťastná situace, Major by ho tam určitě ještě rád přidal, protože ještě není kolo, kdy bude Twisting Nether. Ale další kolo, pokud mu nějakým způsobem přežije ten Dr. Boom, tak stejně nebude už moc toho Justy Gianta přiložit právě kvůli té hrozbě nějakého velkého clearu. Takže teď by byla poslední šance ho tam dát a v příštím kole zabíjet rovnou celého Havaje z, jakože přes Doomvanguarda. Zabít celého Havaje, což už by to nebylo jenom o tom, že by získal kontrolu nad boardem, ale vyloženě by to byla hrozba na zabití prostě hrdiny, takže... No a tady přichází ten Twisting Nether, o kterém jsme zrovna tady mluvili. Tam první položíš svého doktora Booma, aby náhodou ti to nesnajpnula ta bomba jedno. Myslím, zautočíš 3-3 pravděpodobně. A teď pokud... No, někdy štěstí. Takže přijde ten Jaraxus se podívat. Já myslím, že ten trade je tady docela rozumný. Protože tady... Dostal za 4 Jaraxus. No, co Major? Dá implozi třeba do toho... do té 3-2, dá tam Gianta zdarma a bude nějakým způsobem tradovat, nebo? Major je na tom docela tak nějak nedobře, ale ještě to pořád s tím Giantem nebude tak hrozný, no vidíme. Protože on nemá nějakou odpověď na Booma. On tam ten Siphon Soul, no. Jenom ten clear, teda trade. Vidíme tam Siphon Soul potom právě na velký miniony, ale prostě Major toho moc řešit neumí, když to naopak Havaj umí řešit většinu věcí, no. Hlavně teda je ten, kdo je napřed, což tady úplně nechceš. Z Majorovy strany bejt ten, kdo musí řešit soupeřové miniony. No, tak dává do Jaraxu se nakonec implozi za 2. Za 2... A bude hlavně do clearu toho Jaraxuse. Jsem myslel, že vyclearuje toho Booma navzájem, nebo... To, ale nakonec se rozhodl jinak. To je docela pochopitelný, přece jenom ten Boom bude nakonec asi muset tradovat nějakýho z těch velkých minionů, protože... Tady by se dalo říct, že ten Jaraxus, přestože to je jakoby... To není vůbec špatný pick-up. Tak to bych řekl, že ukončuje tuhle hru pro Majora, protože on dostane... Dobře, tak se to rozhodne vyklidovat minionama ještě v to. Havaj to vymyslel trošku jinak asi. No on se prostě rozhoduje si toho Booma nechat, což tady evidentně od Majora vidíme, že není odpověď.
Mám pocit, že teda Major tam hraje Big Game Huntera, že mi to říkal, takže to by byla karta, která by tady byla hodně vítaná na jeho straně. Ale nepřichází, takže tady přijde akorát ten Void Wolf, Void Color, který je teda dost smutný. Tam přijde první samozřejmě Might Peddler, aby si znalíznul něco. Power Overwhelming, to už se hodně blížíme. No, jo, přijde tady Sova, no, to dává smysl. Tady už se blížíme k Lethalu. A to docela hodně rychle. Sice má ten Major toho Arguse, ale ten Shadow Flame s Power Overwhelmingem udělá pěkný clear a dovolí tomu boomovi projít. Já se skoro obávám, že tady Major by měl prostě tapnout. Doufat, že najde toho Big Game Huntera a když to nedopadne, tak... Nebo prostě Sovu aspoň potřebuje. Sova by taky trošku ještě oddálila tady tuto, tenhle ten konec, ale... Tak přichází ten táp a je to jenom další gang boss, který nic nedělá. Major to ví, takže... Je to tak... Havaj si bere i druhou hru. A nevíme, jestli Havajovi zbývá Freeze Mage, a nebo stromeček. Jo, přesně tak, no. A když se nad tím tak zamyslíme, Major s jeho line-upem pravděpodobně zabanoval Freeze Maga, že jo? Můžeme tady očekávat toho Paladina spíš. Jo. Respektive ten Freezemag je takový deck, který je víc zaměřený proti majorové line-upu. Na druhou stranu zase ten Paladin je takovej, že prostě je to nejsilnější balíček, jak už jsme tady dneska taky říkali. Takže obojí by dávalo smysl z majorové strany zabanovat. Uvidíme, no. Dozvíme se to za vteřinku. Ven. Tak. Jak jsi říkal, tak zůstal Paladin. Jo. A ten bude muset buď porazit Zaočko nebo Rognu. Tak. Oba ty matchupy jsou pro Paladina tak... 50-50 bych řekl. Řekl bych mírně unfavorite, mírně. No ale... Tady v tuhle chvíli teda Havaj draw je neuvěřitelný zase. Havaj si začíná už od prvního kola. Major Varobunka z Shade of Naxxramas. Hralo před nějakým půl rokem ještě, ne? Ještě před Blizzconem, takovéhle kombinace tam. Ne? Pravděpodobně to teda bude Rogunka s Oilou, protože ta Shada se tady tím dost dobře kamarádí. Je to taková náhražka za Piráta pravděpodobně, když takže člověk... Major nemá Piráta, jo? Přesně tak, no. Já jsem přesně chtěl říct. Samozřejmě dělám srandu. Takže když má člověk pocit, že ta meta je taková pomalejší, když toho Piráta nikdy nevyužiju na clear, prostě vždycky mám čas si zahrát tu Shadu a počkat si prostě a pak tou Shadou útočit, tak není důvod tam prostě hrát Piráta a dáš tam Shadu, která bude dost často stejně dobrá a lepší. Tak přijde tady co? Přijde tady prostě Juggler. No. Havaj tady nemá vůbec špatnou křivku, to už jsme teda říkali. A na to už jsme si nějak zvykli, ale... Teďkom přijde Coina do Wild Teacherky, do Preparačky a do Fan of Knives. To je přesně to, co ten... A to je právě ta síla Rogony, že pokud to má, tak sama si vytvoří obrovský board v podstatě ve třetím kole. Lízne backstep. A... Backstep zrušku na toho. Ne. Tam Blood Mage. Vod tej Blood Mage, tak je nic špatnýho teda. Jo, tady přichází ten kamer. A dívej se, co má Havaj v ruce, jo? 5, 6, 7, ještě tam chybí Tyrion, do 4 kol si líznout a má křivku, jako si může jenom přisikrit Paladin přádlo. Majorové odpovědi na tohle nebudou stačit, on si bude muset dolíznout něco lepšího, on si bude muset dolíznout buď něco jako Big Game Huntera nebo SAP, nebo něco, co tu hru výrazně zpomalí, protože tohle bude hrozný přísun bytostí od Havaje a... Hlavně obrovské tempo, protože jakmile získáš toho Mysterious Challengera, tak on nebude moc efektivně tradovat a bude potřebovat nějaké sapy, které nemá. A jak přijde Dr. Boom, tak to je v podstatě největší problém pro Rogunu ze všech. On tady přijde asi na druhé straně taky Belcher, pak přijde ten Challenger, to ještě bude takový jako, jak to teda zkusíme, necháme to tam stát, snad se to nějak moc nepokazí, a pak tam najednou přijde ten Boom a už to bude hrozný pro Majora a už to bude hodně záviset na tom, co bude mít za další top decky, no. Tak. No, tady přichází ten Belcher, samozřejmě logicky, aby ochránil tu Violet Teacher, protože tak kdyby tam umřela zadarmo, tak to není vůbec pěkný. Tak, who am I? Tak dostane Secret, 4. Projdeš to? Já radši zkontroluju, myslím si, že to je Competitive Spirit Redemption, nebo tam hraje vlastně ten Repentance? Ne, Repentance tam nehraje. Repentance jsme viděli vlastně u toho, u Valdy, že jo? Jo, u Valdy. Jo, já už taky nevím,
na který straně to bylo, no. Takže tady vidíme. Nejlepší pro Hava je, že on si prohlíznul v podstatě 4 karty a teď už mu do ruky skoro žádný secret nemůže přijít, ještě možná jeden Avenge tam má. Takže on už nemá skoro žádné špatné top decky, protože tam zahrál i v prvním kole, tam zahrál Secret Keeper a hrál tam i Jugglera a to. Takže on už tam má jenom takové ty karty, ty situační karty, které už se hodí. Přesně tak, no jsou tam karty jako Blessing of Kings, Shredder, Low Tap, no. Belcher, možná další, prostě bude tam fakt kvalitní top decky, no. A Major se rozhodnul to procnout. Dobrý pro Majora je, že teďka pick-upnul teda zvršku ten Blade Flurry, který teda bude trošku možná... Ale Havovi opět přišel pěkně ten Avenge. Je to takový... Možná, ale nebude to dost damage, no. Nebude to dost velký Flurry. Tady teda zabije toho Belchera, ale zůstane tam Challenger, protože... Challenger tykom se hrozně buffne díky tomu Competitive Spiritu. A v podstatě Havaj si teďkom zavře oči, dá tam Buma a nedá Buma. Myslíš, že Havaj to bude chtít tradovat? No, tady ta varianta nevypadá úplně špatně. Přece jenom když dáš Buma, tak ti ten Challenger umře jen tak. Když tady uděláš tohle, tak dáváš si možnost... Tady to přece vypadá, že Major nemá sub. Já si myslím, že Havaj to docela dobře poznal. A snaží se tady toho co nejvíc využít a snaží se prostě vytěžit toho Challengera úplně maximum a fakt se mi líbí tady to. Ale teďkom trošku prostane podle mě pane s tím druhým fanem. To trošku jo. Sice ale... jako viděl jeden fan projít, tak nečeká, že hned má druhý, ale... A je tady se... Teďka přesto, že se stane teda tohle, tak pořád zbývá na stole ta 2-2, která pro face, pořád přijde na stůl prostě ten Dr. Boom. Už tam vidíme ten sub, další Challenger. Toho teď ale to chtěl. Samozřejmě ne, no, přijde tady toho Snowball Sacrifice, přesně tak. Tradeš tam jedna jedničku a jdeš do obliče. A co zbývá Majorovi? Dát tam draka a sub? Majorovi zbývá především doufat, že Havaj už nemá na ruce žádnou velkou bytost, což není pravda. Sice to není ta úplně nejděsivější, což by byl Tyrion. Ale nebo Ragnaros ještě. A ještě vlastně Ragnaros se tam hraje. To by bylo Havaj ještě, tam má Ragnaros. Ragnaros je ještě zdaleka nejhorší, ten je ještě horší než Tyrion. Ten by hrozně tam podalší přijel. Tak chvíli, kdy přijde Ragnaros tady do ruky Havajovi, tak si myslím, že ta hra skončí. No podle mě už je teďkom strašně pozdě, protože Mage není schopný položit jak Buma, tak sub. A ten drak neudělá na tom bordu tolik a v dalším kole znova přijde ten boom, vyložit další bomby. Přesně tak. A známe už jenom ty bomby s Havajovým RNG prostě to tam no, kosí jak... Přesně tak, známe co dělají bomby Azurákům, bomby vždycky zabíjí Azuráky za 4, takže... No. Nevím jestli tam Major hraje Big Game Huntera, ale ani ten by mu teď bych musel nevím, pomoct. No. Tam trade ne minibota. I když možná už je teďkom lepší face, ale... Protože ty už teďkom doufáš, no teď to vlastně jedno kde, tam by to nebylo, jsem to neuvědomil, ale... No nakonec, ale bylo důležitý, jakoby, Major útočil face, takže bylo vidět, že jakoby tu myšlenku tam má, že prostě, no tady tak, ten juggler ještě, to, že... to je paráda. Tady ty bytosti už téměř 100% umírají na Majorově straně a ty bomby tam zbydou děsivý. A face. Tak a sometimes lethal, a... A to je stačí. Tam Lidl. To stačí. Tak Havaj to dneska ukončil na bombu, i když to byla skoro vyhraná hra, tak to krásným RNG bombou zavřel a vítězí 3-1 dneska absolutně přesvědčivý výkon, dneska nikdo na něj neměl. Dobrá práce, no tady Majorovi chyběl prostě nějaký ten backstep nebo nějaká karta, která by ho dostala do hry, Havajovo draw tady bylo perfektní, Havaj to zahrál úplně ideálně, nedal Majorovi šanci se zpamatovat a... 3-1 si vzal finále a má 3 body. Zaslouženě 3-1, no. Jdeme mu pogratulovat a nevím, jestli si tady chceme vzít někoho na rozhovor, chceme si s nima pokecat. Můžeme dát nějak znamení Havajovi, jestli se k nám chce podívat. Když tak na nás mávně, jestli chce nebo nechce nám ještě něco k tomu povědět. Vidíme, Havaj už to jednou byl dneska. Když tak ho trošku vyspovídáme, no. To předám. My se můžete pobavit právě o tom standovém line-upu těch dvou a hlavně těch dvou kogemrech, jestli přijdete. Tak asi už spíš tady se chtějí tak poflákat všichni na rozhovor, už nám nikdo nepřijde, to vypadá. Tak my už asi ukončíme pomalu stream. Hra o třetí místo ještě probíhá? Ne, Power se nakonec ukončil 3-2 s Randalinem vyhrál.
Takže se stává třetím hráčem, který získal nějaký bod do Blizzard hodnocení tady téhle sezóny. Takže taky gratulujeme Pavrovi a my asi ukončíme stream, ukončíme turnaj, gratulujeme Havajovi a Majorovi k bodům a cenám. A za 14 dní teda si vás asi uvidíme teda pozvat do Prahy, do Reloadu zase sobota, nevím, co to je přesně za datum, ale prostě za 14 dní od dneška nás tam určitě, nebo mě tam určitě uvidíte, nevím, jestli určitě mě taky. Doufám teda taky. A za nás asi všechno, jestli něco doplnit, nějakou informaci, loučíme se. Tak se loučíme, mějte se.